Je perno lidi, tady je Ben Pasarify, vítám vás zpátky u dalšího dílu Borderlands, tady jsem Mušvanci a Radec.cz. Ahoj. Čau. A my jsme zase skončili před tohle celou, kdyby měl být Roland, takže připravte se na cutscénu a užijte s ním. Já. Vedla. Dobrý, vybráno. Walter. Good to finally meet you in person. Hell of a job fighting through those bloodshots. This'll just take a second. No. Hele, špekáček. Tohle ne. Oka? Špekáčku nebo? Takový sráč. Bacha, bacha! Exploited! Exploited, ano, jasně. Necháme tady teď konto na tu českou YouTube scénu a OK. Exploder spíš, ne vole. To je cool. Rádio, nechoď k těm bednám. To je hodně divný. Kdyby tam nešel. Tomu nemůžeš odepřít tyho bedny, to by bylo hodně divný potom. Au. Au. Ten někdo na prosto vyletěl. Oh shit. Nekrať ti životy, ty hajzle. Já? Ne, Švanci. Já jsem spadl. Help. Okay, dobrý. U teď se už asi nedostanu, pokud nebudu chytrý, což já nejsem, tak čemu doří. Jo, když pocit, že mám 18 životů, kde mám někdo doma, tak 40, jo. 400. Jdu ho ty psychopat. Au. Počkej, budu zkušovat si. Tak to by se jo. I'm not powering billion much. Get out and give me 20. Životy. Prejdeme sem. Tady máš životy. Ježiši, kdo koupí, když tam budou automaty. Jsou sice, ale nebude to zastavit. Prvnou dva. Ten Markus tady má fanoušky. Kde je ono? Kdo? Markus. Markus! Ta socha. Markus? Počkej, ty nevíš, kdo to je? Jo, vím. To je jiná party tohleto. Že jo, no. To je na Silvestra. Jo, rychle už jdeme, než ho odvezu pryč. To bylo tak hodně blbý. Nebylo, no, ono už je to blbý, když ho to vzalo. Bedny. To je to nejlepší, co můžete najít. Hned po bednách se zbraněma. Peníze. Kupovat si náboje za peníze, kdo to dělá, musíte si najít truhly. A bedny. Já jsem našel peníze. Jsem asi jediný, kdo pálí nouskou pistolkou, co? Kdyby jsem měl pistolku, tak asi ne. Kdo v dnešní době skoupí? Ono je to lepší zaměřit na ty ruce, ale... Kdo dneska skoupí s AWPčkem? Jenom ty, co neumí MLG. Dva roboti down. Půjdu na tamhle toho. Nechte mi. Sonač, počkej, jaký důvod. Nebo. Co děláš nějakou? Hej, moší. Bomba.
Ženy, víš, na skonu jsme se včera domluvali, když potká, když uvidíme Lily, nebo Sirenu, nebo někoho takovýho. Ano, tak pro jednoho člověka váženého kapa. Ještě to zpomalíme. Beru brok... Tady se neprka nemá cenu, beru brokovnici. Chudák, Roman. Beru brokovnici. Chudák, Rolán. Taky vám je tady rolády, tak líto. Rolády. Dal bych si rolády, tyjo. Ding dong, ding ding dong. Hej, nelezte tam, oni bojují mezi sebou tyhle ty. Bandyti s robotama. Jo, dám si popcorn. Jo, jasně, než je pozabit, tak si dáme popcorn, víš. No. Víš, bych jim šel pomoct, ale oni nás pak budou chtít zabít. No prdele! Hej, bedna, tu si beru já, než my jsme, čo mají zaradní. No co, sranda musí bejt. Děčka. V týhle době, hej, nechte mi toho gunloada ukončit. Necháme, tak si jen počkáme. Odejku. Hodný. Oh shit! Ne, Johnny je banán. Jasně, já jsem banán. Johnny se počítá za banána. Ano. Proč by se mě počítal za banán, sakra? Nevím. Kdo je zase ten web, radím mi za sebe přijdu a nechám tady zase spoušť. A proč já jsem vzadu? Protože jsi... Proč jsi zpomalenej? Ne, proč jsi, proč jsi zase chcípnul? Proč je bojuju proti Gunloaderovi. To je tak těžký. To je tak těžký. Když jdeš do něj, když jsi předtím šel do něj jenom tím, smashem, tak jako. Proč do něj jdeš smashem, když víš, že ho smashem nedáš, ty vole. Pak jsem chtěl udělat MLG. Chceš vidět něco MLG, tak sleduj. Radím si prostě hodit dolů turetu, ať umře. Ať to prostě nezničej. Zbytek nechá nahoře, vole. Tohle jsou druhý Vánoce. S bojem Gunloader. Hej, to jsou druhý Vánoce. Co je, jsou druhý Vánoce? To, že na to nejde? Ne. Ty král. Guys. I'm fucked. Já si myslel, že tohle si ty, ale ne, on to je Gunloader, aha. I'm fucked now. Jsme fucked, já jsem fucked, já mám jenom 60 životů. Na snackerku. Badass loader. Aha, tak já jsem prý dal backstep tomu. Hej, kdo mi teď sundal toho Gunloadera před ksichtem? Já to nebyl, já jsem tady vzadu, já jsem tady... Kdo se chcete přiznat, že jděte se dřív, než vás půjdu zabít? Ne? Já nevím, kdo to udělal, zabiju to, zabiju vás oba dva, budu mít poprvé, nebudu se řešit, kdo to udělal. Já to nebyl. Takže jdeme na to, pokračujeme dál. Ok. Ten BDS je tak... Hele, nevyloučený truhly, to musím využít. Říkám, druhý Vánoce toto. Můžete zabít toho BDS loudera? Já ho snipím. A já na ně jdu brokovnici, ale měl bych snipit spíš já, než... Poprdele. Pomoc to mi někdo. Nemůžu, sám bojuju. Se mi to někdo toho prováže. Jo, tady mají ty malý repéry. Čo mám si pomoct? A ty, já tak chcípám. Ty čo na hitu? Dík. Jdeme. A já jsem byl hlavně nahoře, Johnny byl u tebe. Jo. Já tě viděl, Švanci. Já tě viděl, Švanci. Johnny byl u tebe dole, já tě viděl, Švanci. Mě vymlouvej. Ale já jsem tě viděl, že jsi byl nahoře. Víš co, z toho se nevykroutíš. I když jsi byl nahoře, byl jsi dole. Jo. Tady pers, musí si říct tady pers. Myslíš opraváře? Jo, myslím bořka opraváře, ano. Může být bořek stavr, to může být i bořek opravář. Na tady pery, všechno spraví. Na tady pery, šikuli. Bacha, s bohem BDS si budeš mi chybět, kapo. Já ne. Oh, ta brokovnic má ani vejdemič k tomu. No taky můžu hodit a ona rovno vyhoutnout. Bum, bum, bum.
Huh? Jo, sej, jsem ho milý týkem. Stay on, right, you motherfucker. Jo, tak tohle se mi teda povedlo hodně. Son of a bitch. On po mě hází granát. Kdo? Nekecej, no, že po tobě budu házet granáty, ty vole. Nekecej. Oni granáty neházej, oni je plivou. Počkej, švanci. Počkej. Vylučíme Bernu spolu. My dva? Na vylučím já. Dobře, Ripper, opraváš je down, ano, opraváš. Bořek, opraváš. Ne, bav. Já myslím, že to fakt není, tyhle. Co to bylo za mumba? To byl exploder, ten exploduje, jak se k tobě přiblíží. Počkej, já myslím, že jste ho byl chcíplý, tyjo. Ne, já jsem uhnul. Já jsem to nevěděl. Vůbec jsem tě nechallengenul, dělej. Umři. Díky. Hej, jako guys, já tady vůbec jsem proti přesil sám. A rozhodně se tady nejspíš nenechali jednoho týpka vzadu. Já jsem se teprve tečil, že mám jenom 19 životů. Pane bože, vy fakt vám ležíte, co si děláte prdel už. Já za to nemůžu. Už jenom jeden. Fakt? Mám ho. A ne, jak dlouho jenom jeden? Jsi se lehče nerank, já jsem se lehče nelevneš už. Tu bys asi nepřežil. Down? Ne, rank down než ano. Nevadíme, jako, že tady dělám tu špinovou práci za vás. Já jsem dost kromrtvej, ty vole. Já ležím. Já nevadí vím. Vám to, že ne? Jdu na pomoc. Brzo. Chtěl by to najít nějakého opraváře. Potřebuji dát dokupy. Já si chvilku jdu. Ne, teď tam nejdu. Shotgun kill. Hopla. Tak. Nice run. Jo, lepší granáty, myslím, mi mohou chodit. Meru. Co jsem to právě viděl? Já nevím, a vyhádejte, kde jsme. Hoši? No. Já a Raď, jak to známe. No švanci, připrav si na boss fight, který tě prostě rekne. A já se připravuju raketomet radši. Oším? No. Ty bude cutscena, takže nejspíš tak mlčte. Nejsou ti někdy automaty na náboj? Ne, cutscena tu není, takže jedeme. Ještě všim, hněžte opraváře, hněžte štíty, hněžte hajzlaště. Počkej, oni mají štíty. A jak mám vědět, jak se ten boss jmenuje? Víte, tam máš u něj napsanou jméno. Ty tady máš D4R, D3... Já vím, ale mělo by to u toho být cutscena. To pak je jenom boss. Ale ne, ona už tam myslím, že cutscena byla. Ej, nech mi trochu krýt. Jo, vlastně byla. Tak ho ozvali. To je vážně těžký. No když jedeš sám, tak je to těžký, no. To bych mi ani jednou neubral. Proč to... Aha, exploder, bacha. Bude tady doslova bombová party. Neže jo. Počkej, to je Markus? Ty sošky. No to je Markus, protože jim tady těm bloodshotům, nebo jak se jmenuje, prostě jim zasouval zbraněma. Prostě nezávislý prodejce zbraní, no, to víš. Kam si můžu pomoct? Aha. Hoší? Hey, badass. Au. Počkej, můžu tě pomoct. Ale ne, já ležel. Já to vím právě, že jsi můžu pomoct, ale to se z toho půjdu. Aha. Co je tohle nahoře na to? Všichni do palba do BDS-e. Právě dělám. Ale všim palte do BDS-e, raketometem, brokovnicí, pistolkou, sniperkou. Raketomet mi došel. Já taky asi pošel. Thank you.
Už nemá jednu ruku. Nemá obě. A já už nemám, já už mám rokovnici a ležím. Jak vy ho nechte, byl bych rád, kdybyste mi toho hajzla nešali. Dělej, kámo. Jdeme, oč majs. Já to nebyl, počkej, švanci. Hej, zvedni mě, dělej, je ty druhej. Do prdele, dělej. Yes, to je na nohách, fuck yeah, man. Děláš si prdel, kdo mě to zrovna zastřelil do hlavy. Pomozte mi někdo. Kde jsou náboje, kde jsou náboje, kde jsou náboje? Já mi pomozte, dělejte. Dělej, švanci. Švanci, to sakra děláš. Zvedej se. Právě dělám. Budeš v pořádku, budeš v pořádku, budeš v pořádku. Kurva. Nebudu v pořádku. Zvolen, kámo, byl jsem dobrý. I'm back, my friend. Já si prdel. Tak my tady umíráme. My tady umíráme. Ztrácíme svoje životy a ty se přijdeš prostě. I'm back. Takový sraný. To je něco jako radace ze předminulý. Hej, to je něco jako radace ze předminulý epizodě, vole. My tam prostě bojujeme a on. Když budete možná pomoct, tak mi řekněte. Ale chápu, že já jsem přišel pro pití. Hele, už ho máme za sebou, Roland. Když jsem ti dával pauzu před minulou epizodu. Mezi těma epizodama jsem ti dával pauzu. You have one fucking job. Jo, díky za pomoc. Já jdu prdele. Upadne mu ruka, upadne mu ruka. Upadly mu obě. A díky komu? Bum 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 bum. Díky Bendrovi. Tady je Roláda, něco po mně. Ano, tady je Roláda, chce po tobě splnit úkol, tyhle. Hotovo. Takže. Já jsem 14. Setká se s Rolandem v Sanctuary. Nekeci, já ti zoomím. Oka. Já to spouštím. Jo, dobře. Ježíši Mario. Víš, tak dělej. Jo. Tak, a já bych tuto epizodu pro dnešek ukončil. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like, možná byla trochu kratší, já čas prostě nesedu a natáčím prostě po misi. A zatím tě péro. Ahoj. Čau.